Krásný dobrý večer přeji všem, vážení posluchači, kteří nás dnes, nebo mě dnes posloucháte. Minulý týden jsem tento pořad neměl, protože tady byl host, který jiný čas neměl k dispozici a já jsem nechtěl ho vás tady připravit o ty jeho myšlenky. A takže po 14 dnech se zase budeme slyšet sami. A hned na začátku musím říci a opět připomenout, že stále ještě nemám opravený přístroje tak, aby se dalo do studia volat přímo do pořadu. Takže pokud byste chtěli mi něco sdělit nebo všem posluchačům, jedině formou SMSek a budu rád, když těch SMSek bude tolik, abychom naplnili celou druhou hodinu vysílání. Dostal jsem několik mailů, na které bych chtěl reagovat. V první řadě bych chtěl poděkovat všem, kteří jste mi, bylo jich několik, kteří radili, co by to mohlo být, proč nejdou ty telefony. My jsme to všechno zkoušeli a ať děláme, co děláme, naše technické znalosti na to nestačí, takže 25. snad by měl přijít, nebo po 25. by měl přijít technika. Udělat to, aby to zase fungovalo tak, jak má. Znova říkám, zkoušeli jsme všechno možné, co jsme zvládli a nejde to. Takže prosím vás, pište SMSky, můžete i teď. Tak to byla jedna věc, poděkování všem, kteří jste nám radili. Druhá věc, dostal jsem docela zajímavý mail od člověka, který se hrozně rozčiloval, ale byl podepsán všechna čest. Nad tím, když jsem odsuzoval používání drog. Napsal mi tam, z jakého důvodu odsuzujete drogy, používání drog, když sám se nedokážete zbavit závislosti na nikotinu. Ten posluchač měl pravdu. Abych se vám přiznal, já se ani nechci zbavit závislosti na nikotinu, protože mě to chutná. A na rozdíl, a to jsou vědecké studie, prosím pěkně, který znám už z dob mých studií, protože já jsem do 21 let nekouřil, ale potom na nějakých zkouškách jsem dostal radu, že si mám zapálit cigaretu a že lepší bude fungovat mozek, tak jsem se o to začal tehdy už zabývat tím a zajímat a zjistil jsem opravdu, že nikotin podporuje činnost mozku. On má daleko zase jiné negativní účinky, ale podporuje myšlení. Naopak, marihuana, a to THC, ta látka v tom, utlumuje právě činnost mozku s tím, že vzbuzuje endorfiny, pocit štěstí a tak dále. On je totiž rozdíl mezi kouřením marihuany a nikotinu. Já jsem se snažil najít někde na internetu, že by některý kuřák propadl své neřesti natolik, že by prokouřil dům, zahradu, majetek, a nebo že by kvůli nedostatku cigaret někoho přepadl, okrad a tak dále. Samozřejmě dočetl jsem se, že jsou vloupání do obchodů, kde ty lupiči ukradli cigarety, to ano. Ale nikde jsem se nedočetl a nenašel, že by někdo kvůli cigaretám někoho přepadl, tedy hloupežné přepadení, ale je popsáno poměrně velké množství případů přepadení kvůli získávání peněz právě na drogy, marihuanu, nevidíme je. Používání marihuany na v podstatě drogování odsuzuju. Na druhou stranu, marihuana byla až do roku 1960 zaznamenána ve věstníku jako léčivá bylina. Protože ty masti, které se z marihuany dělají, tak jsou velmi léčivé, co se týče ekzému a já nevím všech těch problémů kožních. Čaje pomáhají třeba při problémech se žaludkem, žlučníkem a tak dále.
Jenomže těch negativních prvků tam bylo víc, takže v roce 1960 Světová zdravotnická organizace, a to byla ještě úplně normální zdravotnická organizace, která se opravdu starala o to, aby lidé moc netrpěli chorobami a nemocemi, tak vyřadila marihuanu, neboli to indické konopí, z těch léčivek a zařadila ji do seznamu drog. Také jsem si přečetl, kdysi tady býval velmi slavný bojovník a lékař, který se staral o narkomany a snažil se je z toho dostat. Byl to první nějaký šéf té protidrogové drogové ordinace v Praze, jmenoval se Preso. Dneska už se úplně z médií vytratil a ten uváděl tehdy hodně statí, já jsem si něco našel a on tam píše o tom, že skutečně, a to je v rozporu s tím, co mi psal ten slušný posluchač, takže skutečně marihuana je nástupnickou drogou, taková přestupní stanice k používání dalších silnějších drog. Já neznám, aspoň budu mluvit to za sebe, já jsem nikdy žádnou drogu neskusil. Ještě v roce 67 tenkrát se fetoval, abych tak řekl, dexfermetrazín s tím, že to pomáhá zbystřit, člověk se nechce se spát, může večer študovat a tak dále. Tak v roce 68 jsem přes jeden známý mi ten prášek dal, ale já jsem nepocitoval, ten, když se to platilo dost peněz mám, já jsem si ho vzal a to byl prášek na hubnutí. A neměl jsem žádný výsledek, vůbec nic jsem nepocitoval, byl jsem na tom úplně stejně, tak jsem si říkal, jsou to vyhozené peníze. A takže jsem od té doby žádnou drogu neskusil. Já jsem si neskusil ani zapálit marihuanu, protože mi to nelákalo. Takže zatímco marihuana je zařazena mezi drogové byliny, tak nikotin, tabák není. Takže je to neřest, já to beru, smrdí to, proto jsem taky vyštván, když si chci zapálit v létě na terasu, v zimě na verandu, abych nezačmoudil dům. Takže je to nicméně, mě to pomáhá, mě to chutná a závislost to je. Stejně tak je závislost třeba na kávě, protože řekněme si to otevřeně, kdo z vás, našich posluchačů, si ráno nedá kávu a bez kávy by si neuměl představit začátek dne. Já teda nesnídám, já snídám právě tu kávu a ještě to dělám poměrně malé hrničky a mám tam hodně mlíka. Takže si vzpomínám na prezidenta Masaryka, který, když se ho ptali, co snídá, tak on říká, já si dávám kávu s mlékem, ale v takovém poměru, že spíš do šálku teplého mléka dám trochu kávy. Já to mám půl na půl, takže mám polovičku toho rozpustného kafe a polovičku mlíka. Takže to je moje snídaně, já jsem na to navyklý a bez toho si neumím představit den a jsem přesvědčen, že mnoho z vás to samé. Jsou tady závislosti i jiné, třeba jsou závislosti na čokoládě. Ale co mě zarazilo? Předseda protidrogové komise při vládě, je to vládní komise, mě se obořil, tak ten nedávno prohlásil, že by se měla legalizovat marihuana na návrh pirátů, ale měl by se prý legalizovat i kokain. Pokud mám informace, tak kokain byl již v době první republiky ve světě, ve Spojených státech, ale i u nás, tak kokain byla droga
vrchník 10 000, horník 10 000. Kokain používala Adina Mandlová, kokain používal například Hugo Haas. A když tehdy se, a to jsem se dočetl také, když se tehdy setkal s Vlastou Buriánem, tak mu nabídl taky ten bílej prášek, ten kokain, že bude mít lepší náladu a že mu bude lepší líp to na jevišti. Jenomže Vlasta Burián byl sportovec, ví se o tom, že hrál velmi dobře tenis, ale už méně se ví, že dokonce nějaký čas chytal v té době v prvoligové profesionální Spartě. Ve Sparta Praha byl brankářem. No a ten to odmítl, takže se na kokain on nedal, ale tyhle ty špičky herecké to používali běžně. Kokain je droga jako vyšitá a je spousta lidí, kteří se kokainem v historii udrogovali k smrti. Od kokainu je kousek už potom k dalším drogám, jako je morfium. Například Hermann Göring byl těžký morfinista a po dobu toho věznění při norimberském procesu mu tu drogu snižovali, až mu ji přestali dávat. Takže to byl úplně jiný člověk. Ten, když tam přišel, tak se smál, jak byl zdrogovaný, a když ho zatkli, tak v kufru měl strašlivou zásobu kokainu, morfia. A popisoval to Gilbert, to byl vězeňský psychiatr v norimberském procesu, že když tam přivezli zdrogovaného morfiem, zdrogovaného Göringa, takže se smál jak blbeček a choval se také tak, zatímco při samotném procesu, že dlouho trvalo, než byl samotný proces, tak on prošel tím absťákem a odvykl si na něj, tak už to zase byl brilantní, inteligentní řečník a člověk, protože Hermann Göring byl nadprůměrně inteligentní, skoro jako většina špiček nacistického Německa, s jednou nejvíc, nejchytřejší, nejinteligentnější podle testu měření IQ, tak byl rakouský nacista Seisk Inquart. A hned po něm byl hlavní dodavatel peněz Speer. Ale ke špičce patřil i Hermann Göring. Jediný, kdo měl podprůměrný intelekt, tedy podprůměrné IQ, a teďka řeknu něco, co se někomu nebude líbit, měl IQ 107, což je podprůměrné IQ, tak to byl ten židobíjec a vlastník německého protižidovského časopisu Der Streicher se jmenoval, a ten časopis se jmenoval Útočník Stürmer. Tak ten byl podprůměrně inteligentní, podle psychiatra, psychologa Gilberta. Měl 107 bodů v té tabulce inteligenčního kvocientu, tedy stejně jako náš prezident Petr Pavel. Tak ale to jenom na okraj. Takže k té závislosti, a znova opakuju, ten pisatel byl velmi slušný, takže jsem s ním diskutoval v podstatě. No a pak taky přišlo hodně mailů, které mi nabádali k tomu, že bych měl více prosazovat spojování alternativy, tedy opozice, tak, aby se konkurovalo té pětikolce. Víte, no to je velice těžké. Nejdřív si musíme říct, proč to vyšlo té pětikolce. Protože oni byli u moci. Oni byli v opozici oproti Babišovi, ale byli u Lizu a věděli, že pokud vyhrajou, tak ti, kteří se, jejich příznivci, kteří byli v té sněmovně, byli v těch funkcích a kteří se tam eventuálně nedostanou, takže dostanou stejně výnosné, neli výnosnější místa ve státní správě, v různých dozorčích správních radách státních, polostátních firem, anebo se dostanou do
náměstkovských pozicí. Takže oni věděli, že o ten státní bohatý cecík nepřijdou. A taky se to stalo, protože třeba Pirátů bylo 22 ve sněmovně a když na tu s tím stanem kývli, tak samozřejmě měli jednu kandidátku, tak věděli, že se tam všichni nedostanou. Dostali se tam 4, ale těch zbylých 18, kteří byli prvé ve sněmovně a teď tam nejsou, všichni do jednoho jsou zamontovaní, umístění do státní správy, jsou to náměstci ministrů, jsou to pracovníci různých, nebo členové různých správních rad, dozorčích rad státních podniků, třeba ČES nebo VZP, a na ty své peníze si přijdou, protože nedej bože, co by dělali jinak, jak by se uživili. A to byl ten zásadní rozdíl, proč ta pětikoalice takhle spolu drží, i když se mezi sebou v těch kuloárech mydlí a nadávají na sebe, tak nikdy, a opakuju to, nikdy se nestane, že by tam některá z těch stran, a teď nemám na mysli Piráty, protože ty jsou marginální, se 4 poslanci, sice mají 3 ministry, to ale nevadí, kvůli tomu se muselo vytvořit další 2 ministerstva, ale to je vedlejší, takže i kdyby tam ty Piráti se teďka trhli, tak mají 104 a stačí to úplně. Takže ti se nikdy nerozhádají natolik, aby tuhletu vládu položili. To, co se stalo třeba na Slovensku, že někteří zodpovědní politici z vládních stran tehdy zjistili, že politika té vládnoucí kliky vede Slovensko do záhuby, a protože to byli politici, kteří měli vztah ke své vlasti, tedy ke Slovensku, tak byť byli v opozici, zvedli ruku pro vyslovení nedůvěry vládě. To u nás naprosto nehrozí. Teďka nedávno byl už jak asi 3. nebo 4. pokus o odvolání této vlády a samozřejmě to zase nevyšlo, protože ta 108 a oni už nemají dneska 109, protože jeden poslanec, a já teďka si nepamatuju, jak se jmenuje, z ANO, tak se nějak pohádal s Babišem a demonstrativně odstoupil nebo vystoupil z hnutí ANO. No samozřejmě mandátu, který získal jenom díky tomu, že byl členem ANO, tak tomu toho se nevzdal. No ale teďka hlasuje právě s opozicí, takže oni mají dokonce 109. A to je přesně to, proč ta alternativa se nemůže spojit. Ti z té alternativy nejsou u moci, nejsou napojeni na státní penězovod. Ten nemůžou si otevřít, přivřít kohoutek tak, aby těch peněz teklo víc, míň podle potřeby, jak komu, kterému, tak se tam vehementně snaží dostat. Všichni, vzpomeňte si jenom všichni, mluví o spojování. Ale pokud mám informace správné, a vy to víte jistě líp než já, tak pouze Trikolora a Svobodní se s SPD spojili a ještě Moravané na Brněnsku a nešli samostatně do voleb, neudělali žádnou pidi koalici, ale podpořili SPD a SPD jim na druhou stranu zase umožnilo dát ty kandidáty na volitelná místa. Když si spočítám, kolik tady je v straniček a každou chvílku tisková konference, spojujeme se, spojili se, aby se spojovali, tak se spojila Dělnická strana sociální spravedlnosti s Aliancí národních sil a s Národní demokracií Adama Bartoše, ty Aliance národní sil je paní Vítové. A když si podíváte na volební výsledky, tak všechny tyhle ty 3 strany dohromady nedají ani 0,5%. Takže to 0,5%, které zhruba dali,
tak to jenom ti lidé, kteří mu věří, tak to jenom oslabí tu skutečnou opozici. Pak se tady snaží další a další vytvářet nějaké spojovací články, aby se spojovali dohromady. Ale vždycky, vážení přátelé, si spočítejte, podívejte se na ten statistický úřad, když si dáte volby, výsledky voleb, spočítejte si, kolik to má dohromady hlasů. Já tady říkám, že často tady říkám, že v roce 2021 při parlamentních volbách jsme si zadělali na velikánský průšvih tím, že spadlo pod stůl 1 170 000 hlasů. Hodně hlasů z toho milionu přišlo stranám, které měly 3,5–4,7%, dokonce Šlachtova přísaha. Takže to jsou tradiční strany. Šlachtova přísaha, říkám, tím chybělo málo a měli 5%. To je hodně hlasů. Stejně tak KSČM, ty její tradiční voliči, i když ubývají, tak tím dali taky hodně hlasů, podobně jako sociální demokracii. A když jsem by to spočítal, tyhle ty větší strany dohromady, tak ty nakonec dali těch 600 000 hlasů. A těch 22 nebo 21 stran, které tam šly, tak ty po těch troškách udělali ten zbytek. Takže, abych se vám přiznal, já jsem přesvědčen o jedné věci. Je nutné udělat širokou koalici alternativních opozičních stran, straniček, pidistran a hnutí a spolků s jedním rozdílem. Neměli by zakládat nějaké své kandidátky společné, neměli by jít do voleb, ale měli by oslovit a domluvit se s jednou jedinou stranou, která má potenciál proniknout do sněmovny a znova tam pronikne do sněmovny, a to je SPD. A znova opakuji, podívejme se na rozdíl na českého a německého voliče. Tady se vůbec nejedná o práci na nějakých okresech, krajích, tak jak se o tom tady hovořilo, zde pak zdaleka ne. Tady se jedná o mentální úroveň voličů. Němci strašlivě dlouho věřili té koalici CDU-CSU, dostávala je do různých problémů. Jenomže najednou jim šáhli na životní úroveň, šáhli jim na svobodu, protože když se podíváte na ta videa, co se děje v Německu, já jsem nedávno viděl video z té berlínské čtvrti Neunkeln, jak o tom mluvil Zdeněk Chytra, no tak tam tobě normálně už muslimská čtvrť, kde utíkali policajti před těmi muslimy a ozývali se tam střelba. To znamená, jsou ozbrojení ti muslimové. A Němci toto vidějí, toto vidí. A taky mi je úplně jedno, jestli tady ten poslanec, představitel AfD, je gay, jestli tahle ta představitelka je lesba, žije s nějakou jinou ženou, to jim je úplně jedno. Oni koukají na jednu jedinou věc, co prosazuje AfD za politické cíle. A oni chtějí zamezit migraci, otevřít opětovně jednání s Ruskou federací, otevřít východní trhy. AfD chce obnovit dodávky surovin, jak fosilních paliv, tak dalších surovin Ruské federace, protože tam ty nesmyslné sankce a ty nesmyslné zákazy odebírání ruských surovin jenom potápějí německou ekonomiku, německý průmysl, když klesnulo 30%. Dokonce jsem se dočetl, že u Volkswagen zamýšlí a zvažuje, že ukončí úplně výrobu tady v Evropě a kompletně ji přesune buď do Spojených států, protože tam je nejlacinější energie na světě v podstatě a paliva, anebo někam hodně na východ, ale nejspíš do těch Spojených států. No co by to znamenalo?
Vlajkovou lodí české ekonomiky je boleslavská Škodovka, co si budeme povídat. Kdyby ta skončila, Česká republika by už se dostala nad strmou, k sestupnou dráhu ekonomickou, že by nás to mohlo dovést do Argentiny v 78. roce. Nebo 6. kdy byla ta krach ekonomiky a krach státního rozpočtu Argentiny. Když jsem se bavil s jedním člověkem, tak ten mi říkal, no stát, co je mi do státu. Když je vyhlášen bankrot na státní rozpočet, a to teď hrozilo Spojeným státům, a oni udělali kongres, udělal 50-denní překlenovací nějakou období, tak nebudou vypláceny žádné mandatorní výdaje. Žádné mandatorní platby. To znamená, nebudou vypláceny důchody, nebudou vypláceny mzdy státním zaměstnancům, a to od zaměstnanců měst po vojáky, policisty, učitele, lékaře státních nemocnic, nebudou vypláceny žádné přídavky, příspěvky, třeba mateřská. Toto je státní bankrot, uvědomme si to. A tato vláda dělá všechno proto, aby ten státní bankrot nastal. Já mám dokonce takový neblahý dojem, že to má za úkol, protože jenom blázen si bude kupovat za spoustu bilionů, protože ty letadla nebudou stát jenom, já nevím, nějakou tu stovku miliard, kde pak. Tady se budou muset stavět další přistávací dráhy, je to spočítané asi na 1,5 bilionu korun celkově, když ten stát na to nemá peníze. A právě kvůli tomuhle tomu je nesmírně důležité, aby se ty opoziční strany a spolky konečně probudily, že i když se spojí všichni, a je jich, já nevím, 60 nebo kolik, a udělají jednu kandidátku, tak stejně nebudou mít šanci. Zase to dopadne v těch volbách v roce 25, jako to dopadlo v roce 21. Z tohohle důvodu tvrdím, že veškeré spojování alternativy je pouze tříštění hlasů. Měli bychom my všichni si vzít za příklad německé voliče. A že jim to pěkně leze na nervy, ten úspěch. Například byly takové ty volby, je to něco podobného jako u nás krajské volby, tam jsou to zemské volby v Bavorsku, kde se druhou nejsilnější stranou stala AfD, má druhý nejvyšší počet poslanců v tom zemském sněmu, spolkové země Bavorsko. A vemte si, že před 4 lety neměli jednoho jediného zemského poslance. Dneska to je druhá nejsilnější strana. A jsou z toho pořádně zděšení. Už jsem četl titulek, převzatý z německého tisku mainstreamového, že v Bavorsku zvítězil extremismus, nesnášenlivost, ale já si myslím, že tam zavládl pud sebezáchovy. A druhá věc, která mě zaujala na Německu, po Merkelové přišel velmi slabý Olaf Scholz. Velmi slabý. Je to taková huspenina, jak já tomu říkám, protože to je člověk, který se na tu funkci vůbec nehodí. Ale co už prohlásil teď nedávno, tento týden, minulý týden, protože dneska máme pondělí, že je nutné přistoupit k masivnímu navracení ilegálních migrantů do zemí, odkud přišli, protože už si s nimi nevědějí rady. A podívejte se, máme tady problém, kromě války na východě, je i válka na Blízkém východě, tady to je Evropský východ, Hamás vůči Izraeli. Všichni ti muslimové dostali výzvu toho vedoucího toho Hamásu, aby povstali muslimové na celém světě. Není den, aby jsme se nedočetli, a teď už se to tutlá na našem mainstreamu, musíte chodit do jiných cizojazyčných webů, není skoro den, aby se někde neuvedlo útok muslimů na Evropany, na křesťany.
A nejenom, ono se to děje i třeba ve Spojených státech, děje se to i v Asii, protože muslimové poslouchají. A z tohoto důvodu Olaf Scholz už veřejně prohlásil, že to známé řečení Merkelové "Wir schaffen das" neplatí, oni to nezvládají. Že "Wir schaffen das" znamená, my to zvládneme. Nezvládají. Stejně tak, jako to nezvládli ve Velké Británii, kde už se dostávají k moci neangličané. A také v Londýně byla více jak 100 000 manifestace na podporu Hamásu. Já jsem si přečetl, pravda, na našem mainstreamu, převzatý článek od novinářů, kteří z té Gaze byli, a promítli jim tam Izraelci film, co se dělo při tom útoku, a ten novinář sám napsal, bylo to delší materiál, že po 20 nebo 25 minutách už se na to nevydržel dívat a musel odejít. A to stojí. Teďka odpovídám na další otázku, kterou mi pokládáte po mailech. Jak vidím tu válku mezi Izraelem a Palestinou? Víte, já, a opakuju to tady často, jsem proti každé válce. A to už od raného mládí. Protože já jsem slyšel vyprávění mého dědy, který zažil druhou světovou válku, první světovou válku, a podrobně mi to vyprávěl, co všechno se tam dělo, čím si prošli ty lidi, kolik milionů mrtvých tam bylo. Slyšel jsem vyprávění od táty, jak to vypadalo za druhé války, když byl pracovně nasazen v Hamburku, jako ročník 21. Tak jsem od mládí proti jakékoliv válce. A válka mezi Izraelem a Palestinou je válka dvou zločinců. Izrael páchá zločiny na palestinském lidu tím, že překračuje onu červenou linii, kterou vyznačil kdysi Yasser Arafat a Barack Obama. Oba za to dostali Nobelovu cenu míru. A to i přesto, že Obama rozpoutal 7 válek v zahraničí s účastí Spojených států. A Yasser Arafat byl vedoucí Al-Fatahu, to byl teroristická organizace. Nicméně tu cenu dostali za to, že se smluvili na čáře v Gaze, kterou ani jedna strana nepřekročí. A já jsem viděl několik videí, jak tam přijeli do těch vesnic palestinských za tou linií, tedy na palestinském území, jak tam přijeli izraelské bagry, a ty chatrče jim tam těmi buldozéry a bagry zrovnali se zemí a na tom začali stavět své kibuce nové. To byly moderní stavby, tedy perfektní, co je všechno, ale už tam neměli co dělat. Na druhou stranu Izrael tam platil dávky těm lidem, protože tam neměli co pořádně co dělat. A Hamás, to je teroristická organizace. Tak abych to upřesnil. Hamás je politická strana. Ta politická strana tam v té Palestině vládne, a to nejenom v tom úzkém pásu Gazy, o kterém je teďka řeč, ale na celém pravém břehu řeky Jordánu. A já jsem si přečetl, a s údivem, abych se přiznal, jsem si přečetl, že Hamás jako vůdčí síla, politická síla toho území palestinského, takže je velmi, velmi, řekl bych, moderní a prolidový, protože na rozdíl od dalších arabských zemí, tam je nejvyšší počet vzdělaných lidí. Vemte si, že třeba v tom území, co ovládá Hamás, chodí 95% dětí do školy. 95%. Není to v žádné jiné arabské zemi. Ani v Turecku, který je na tom ekonomicky stěle těch arabských zemí, řekl bych, dobře. Teď nemyslím na ty země, které jsou ropnými magnáty, ale
Takovéto číslo je ohromující. Mají z arabských zemí nejvyšší počet vysokoškolsky vzdělaných lidí Palestinci. To je to politické je jádro Hamásu, které spravuje tu zemi. A tomuto politickému jádru posílá Evropská unie po celá léta peníze. Peníze na to, aby vůbec tam mohli žít lidé. Protože jsou to Arabové, muslimové, tak nevím, jak to tam tá, ty peníze, kam se tam podějí, jestli se nerozkradou, to nevím. Nicméně, to, co dělá ta civilní Hamás zpráva, tak je v podstatě prolidové. Jenomže Hamás má dvě oddělení, jako by řekl. Civilní zpráva, která je bez diskuze dobrá, a potom tam je militantní část, a to jsou teroristi. Vyložení teroristi. Ty tam po celou tu dobu provokovali, že tam stříleli ručně dělanými, po domácku dělanými rachejtlemi na izraelskou území, právě jako odvetu zabrání svýho. Dneska už mají vyzbrojení, jsou především ze dvou zdrojů jsou vyzbrojeni perfektně. První zdroj je Afghánistán, kde zanechali armády Spojených států, nebo armáda Spojených států zanechala za miliardy dolarů výzbroj a výstroj, včetně dopravních prostředků. A naskýtá se otázka, zdali to tam nenechali úmyslně, anebo zdali to jenom nestihli odvíst. Já bych řekl, že to tam nechali úmyslně. Tak odtamtud hodně dostává ty teroristi z té části, teroristické části Hamásu zbraně. A druhá, největší, řekl bych, dodavatelská firma těchto zbraní, a to jsou zbraně NATO, je Ukrajina. Protože jsou informace, že 30% dodávek zbraní na Ukrajinu se nikdy do toho válečného konfliktu nedostane, ale díky korupci se zašantročí a někdo na tom vydělává těžké peníze a dostává ty zbraně, dostávají teroristi. Já jsem taky četl v jedné té diskuzi takového jednoho idiota, že tady ta válka Hamas, Izrael, že se hodí hrozně moc do not Rusů. Vždyť to není, že prej vyzbrojujou Hamás. Vždyť to není pravda. Podívejte se na ta videa. Jsou k dohledání na YouTube a jinde. Já jsem tam nikdy u těch Palestinců z Hamásu, kteří natáčejí ta svá videa, tak jsem nikdy neviděl zbraně ruské provenience, tedy Kalašnikovy, ale vždycky to byly M4, ty americké útočné pušky, které se mimo jiné dostávaly, které byly ve velkém množství zanechány v Afghánistánu a dodávaly se i do ukrajinské armády. A další věci jsem tam viděl, že tam střílejí rakety. Všimli jste si, že se najednou přestalo mluvit o tom raketometu HIMARS na straně Ukrajiny? Já jsem nikdy se nedoslechl, že by to Rusové zničili. Ale už se o tom tak furt nemluví, jako se psalo na našem mainstreamu. HIMARS zničil támhle ty. Dokonce existují dohady, že ten HIMARS a minimálně jeden už vlastní Palestinci. Tam to přišlo z té Ukrajiny. A tak když se mě ptáte, co si o tom myslím, tak já jsem z toho nešťastný, nepřeju vítězství ani jedné straně. Přeju si jednu jedinou věc, a to jak na Ukrajině, tak v tom Izraeli a Palestíně, aby se přestali být v prsa generálové, jak mají lepší armády, a zabíjet se navzájem, protože se zabíjejí lidi, kteří proti sobě vůbec nic nemají, ale aby si sedli k jednacímu stolu politici a dohodli nějaké podmínky, a ty podmínky ale také potom dodržovali. A to na obou dvou stranách. Takže to je jenom na ten dotaz, co na to říkám. Nic na to neříkám.
Já nejsem příznivec ani Izraele, nejsem příznivec Hamásu, Palestinců. Jsem z toho jenom nešťastný, že tady máme další velkou válku. A ještě jeden poznatek. Izrael od samého vzniku v roce 1948 je podporován finančně Spojenými státy. A bez peněz Spojených států by izraelská armáda, která má někdy u některých vojenských odborníků statut nejlepší armády na světě, tak bez těch amerických peněz a jejich zbraní by ten statut nikdy neměla. Na druhou stranu Evropská unie dlouhodobě podporuje právě Palestince a Hamás při tom teroristickém útoku, a k tomu se ještě dostanu, tak Ursula von der Leyen pozastavila tok euro Hamásu, ale jenom na dva dny. Po dvou dnech změnila názor, respektive komise změnila názor a peníze Hamásu do Palestiny zase začaly proudit. Odůvodňovali to tím, že to nejde na zbrojení, ale že to jde právě na zdravotnictví, na školství, na infrastruktury a tak dále, a tak dále. Co s tím potom Hamás dělá s těmi penězi, to už nikdy nikdo se nedozví. A teďka je samé podstatě tohoto problému. Já se obávám, moc se obávám, že se historie tady u té Gazy, nebo respektive tam v blízkosti toho pásma té nešťastné Gazy, jak tam ty Palestinci napadli ten festiák, že se to až nápadně, ale velmi nápadně podobá Glivici, tedy útok pod cizí vlajkou. Ne, že by si to udělali Izraelci sami, to v žádném případě, v Glivici to udělali Němci, ale tady zatím vidím rukopis CIA. Spojené státy potřebují co nejvíce konfliktů ve světě. Spojené státy jsou ekonomicky na huntě. Už jsem tady říkal, že kongres musel na 50 dní zaštítit státní rozpočet další půjčkou, aby vůbec bylo na vyplácení mest státním mandatorní výdajů rozpočtu Spojených států. A hlavní výdělečný podnik je vojensko-průmyslový komplex. Oni potřebují co nejvíc válek. Ideální by bylo, kdyby mohli dodávat zbraně za veliký peníze oběma válčícím stranám. Tak, jako se to dělo z počátku druhé světové války. A štěsně před operací Overlord, tedy od vylodění spojenců v Normandii, přestali Spojené státy do Německa vyvážet válečný materiál. Oni tam vyváželi komponenty, že Němci je neměli, komponenty k výrobě třeba trhavin, nábojů, dělostřeleckých střel a tak dále. Krátce před tom Overlordem to skončilo. A dokonce jsem někde četl, že ti mrtví vojáci na té nechválně známé pláži Omaha, kde dostali hodně, hodně zabrat ti spojeneční vojáci, takže je zabíjeli v podstatě americké kulky. To jsem četl, co je na tom pravdy, nevím, protože se to nikdy nedozvíme. Ale tento případ vzniku té války mezi Palestinci a Izraelem mi až moc připomíná uměle vyvolaný konflikt právě kvůli dodávkám zbraní. Protože co si budeme povídat? Izrael je 100% závislý na dodávkách zbraní ze Spojených států, a my vidíme z těch videí, že oklikou přes různé další prostředníky z různých států ty též zbraně ze Spojených států získávají i ty teroristé, co tam natáčeli ta videa. To znamená ideální pro americký průmyslový vojenský komplex. Dodává se zbraně přes okliku, to je jedno, ale oběma stranám. Takže to je můj pohled na tu válku a já bych si přál, aby se opět přestalo válčit. Teďka se tam přichystává nějaká
pozemní a podzemní invaze izraelské armády a nevím, proč tam jsou už dvě letadlové lodi. Jeden je Gerald Ford a ten druhý nevím. Jsou to moderní lodi letadlové, snad největší a nejsilnější na světě. Že by se tam chtěli do toho Američani zamíchat těmi letadlovými lodimi? A nebo to je jenom vyhrůžka, protože ty letadla z těch obou letadlových lodí by byla schopná obě dvě ty země totálně srovnat se zemí. Tak nebo to je vyhruška, aby se ta válka odvíjela přesně podle notiček někomu z Washingtonu dodaný? Moc mi to tam smrdí. Podobně jako na té Ukrajině. Tak a všimli jste si, že v současné době se skoro vůbec na našem mainstreamu, a já se, abych se přiznal, tak čtu, kvůli tomu, abych byl informovaný, tak čtu jak iDes, tak Seznam zprávy, tak Novinky. A najednou jsem zjistil, že hlavní téma tam je Izrael z Palestína. O Ukrajině se příliš nepíše, až dneska jsem se dočetl, že Rusko použilo ty termobarické bomby. To jsou takové salvy, asi 40 nějakých raket, který v podstatě vycucnou vzduch. A já jsem se dočetl, že ta salva, těch 42, mám takový dojem, pokryje 40 000 metrů čtverečních. 40 kilometrů z jedné salvy. Sakra, sakra. Takže to byly jediné informace a já bych si nepřál nic jiného, než aby se na obou těch stranách přestalo válčit, sedlo se k jednacímu stolu a ty státy se dohodly bez toho, aby jejich lidé na obou stranách naprosto zbytečně neumírali. Takže to asi je takhle. A oni to není jenom tady. Ono se nám to taky trošičku přiostřuje ve vztahu Spojené státy a Čína ohledně Tchaj-wanu. Já teda nevím, jestli to řekl prezident Biden, jestli to řekl zásluhou své demence, anebo jestli to bylo cílené vyhrožování, ale Biden prohlásil, že Spojené státy mají dostatek síly, aby mohli vést válku na dvou frontách, to řekl prezident Joe Biden. Když počítám, že jedna fronta, buď Ukrajina, anebo Izrael, tak ta druhá fronta by byla Čína. A já si vzpomínám, že tehdy, když přišel Adolf Hitler a jeho poradci mu to samozřejmě vypracovali, ten generální štáb, tak když přišli na otevřené jednání generálního štábu toho OKV, tedy nejvyššího velení armád, s plánem Barbarossa, tak dostal radu od jednoho z generálů, a teďka si nejsem jistý, který to byl, že v historii stát, který otevře dvě fronty, vždycky prohraje. A tak mu radil, aby před naplněním plánu Barbarossa, tedy útoku na Sovětský svaz, aby se snažil o separátní mír se Spojenými královstvím, tedy s Velkou Británií. Aby nemusel bojovat i na té eventuální druhé frontě, která a to oni věděli, že to Rusové, to, nebo Sověti tehdy o to usilovali velice moc. Hitler tehdy prohlásil, že ta podivná válka na západě, protože byli ve válce i s Francií, ta byla poražená, že jo, na druhé straně byla pro německá vyšistická Francie, takže se vedlo válka přes moře, letecky, s Anglií a hlavně námořní blokáda potom, to byly ty boje konvojů a jejich eskort proti německým houfům ponorek, tak Hitler prohlásil, že Německo je dostatek silné, aby Blitzkriegem, tedy bleskovou válkou, porazilo kolos na hliněných nohou, tedy tehdejší Sovětský svaz, a zároveň si dostatečně daleko od sebe drželo vojenskou mocí a silou i ty Angličany.
a samozřejmě později i Američany. Nakonec, jak to dopadlo, víme všichni, ale kdyby byly psané dějiny podle České televize a podle našeho mainstreamu, tak to bude vypadat, že nakonec tu druhou světovou válku vyhráli Němci, a to mě taky jako zaráží. Já jsem si už několikrát přečetl články na iDnes, na Novinkách, o tom, jak úžasné byly německé zbraně. Totálně nejlepší tank Tiger, ten stíhač tanků Ferdinand, měli nejlepšího stíhačské ESO a tak dále a tak dále. Psalo se tam, že vůbec ty sovětské T-34 na ty Tigry nestačily. Jediní, kdo na ně stačil, to byly ty sovětské tanky, těžké tanky, které podobně jako ty Tigry neměly moc velkou rychlost, ale za to měly velkou palebnou sílu a pancéřování. Ale největší tankovou bitvu, teda druhou největší tankovou bitvu druhé světové války u Kurska, tak vyhráli Rusové, nebo Sověti tehdy. Takže já mám obavy o to, aby se ten svět, který už je takhle rozhádaný, rozpolcený, aby se nepřidalo další ohnisko válečného konfliktu, a to v tom indickém nebo jihočínském moři. A ještě jedna věc. Obávám se, že za vším tím jsou ti, kteří tahají za provázky, ti, kteří už kdysi prohlásili, že ideální by bylo na světě mít jenom 1 miliardu lidí, kteří by byli natolik zotročení, že budou rádi a pracovat budou pro tu elitu pár tisíc lidí, jenom za to, že je nechají bydlet v nějakých barácích, aby na ně nepršelo, nešel mráz a aby dostali nažrat. Obávám se, že vším tím jsou tito lidé. Takže vážení posluchači, znova opakuji, telefony mi pořád ještě nefungují, protože až po 25. se k nám dostane technik. Takže mi budu rád, velmi rád, když mi budete psát příspěvky, dotazy, připomínky, i nesouhlasné připomínky na telefon 731 720 756 do studia. Já se k ním samozřejmě budu hned vyjadřovat, opakuji, vemu to postupně od spoda, to znamená od těch, které přišly první, až po ty, které přišly později. Tak to bylo dnešní povídání a jenom to bych chtěl říct, že z toho současného světa radost nemám, ale já jsem na to zapomněl. Před měsícem a 3 dny, 20. září, bylo 44. výročí úmrtí skutečného československého hrdiny. 20. září 1979 zemřel skutečný hrdina, který osvobozoval naši vlast od západního německého nacismu. Nynější agent Pávek alias prezident Pavel je slouha Ukrajiny, slouha Bruselu a Česká republika je mu naprosto ukradená. Naše generace, moje generace, tedy od 50 let výš, mnohokrát slyšela hrdinné příběhy, tolikrát jsme to slyšeli od útlého dětství a už jsme to ani slyšet nechtěli, protože jsme to slyšeli hodně. A nechtěli jsme to poslouchat, protože toho bylo hodně. Jenomže teď to, že jsme to nechtěli poslouchat, se nám vrací. A už jsme na to, bohužel, na všechno tohleto zapomněli. Jaký je to obrovský rozdíl mezi těmito bojovníky a hrdiny, kteří nasazovali své životy. Naši rodiče, tátové, v mém případě táta i děda, nasazovali životy, aby ubránili naši vlast a dnešními vojáky. Ten rozdíl mezi nimi a dnešními vojáky, kteří za peníze slouží kdesi pro kohosi.
A přesto si máme vážit víc dnešních vojáků, kteří kdesi pro koho si slouží v daleké cizině, ale vůbec neznáme ty, kdo pro naši vlast, pro nás, naše děti a vnoučata vybojovali naši zemi, naši vlast a zase nám ji při druhé válce vrátili. Ludvík Svoboda prohlásil, nikdy nezapomeňte, jak lehce jsme svobodu ztratili a jak těžce a za cenu velikého úsilí a velikých obětí našeho a zejména sovětského lidu jsme ji dobývali zpět. Takže vážení posluchači, Ludvík Svoboda byl 7. prezidentem Československa od 30. března 1968 do 28. května 1975, kdy pro nemoc abdikoval a za 4 roky potom zemřel. A já jsem to v září na to úplně pozapomněl, to se vám omlouvám. A teď si dáme tu 4hodinovou přestávku. Je po přestávce a já se dám do vašich SMSek a dotazů a připomínek. Ještě jednou vám přeji všem, kteří posloucháte, hezký, krásný večer. Tak první SMS. Pěkný podvečer, pane Kapale. Nemáte v úmyslu pozvat do Svobodného rádia někoho z řad odborníků na stav naší přírody, vody, lesy, pole a tak dále, nebo třeba bývalého sportovního komentátora Suchánka? A co pan Turánek? Díky, Michal z Brna, a zdraví, ať vám slouží. Děkuji za tu přání, to zdraví potřebuju v mém věku a mám domluveno s Ivanem Noveským, že mi dá na odborníka přes přírodu kontakt, rád bych ho sem dostal. Já mu to musím připomenout, protože musím na něj dostat kontakt. Takže někoho bych tady chtěl, samozřejmě. Tak vezmeme další SMSku. Tady o to se snažím, pro pana Michala, snažím se o to. Další SMSka, dobrý večer. Když už byla řeč ohledně závislosti na drogách a nikotinu, tak bych měl takovou vsuvku. U nás na Třebíčsku byla před 20 lety přepadena jedna čerpací stanice, která stojí na samotě u lesa mezi Třebíčí a Náměští nad Oslavou a tenkrát fungovala non-stop. Říkali mi to holky z obsluhy, které tu noc měly službu nebo směnu. Když šlupič schrámul peníze, řekl si o cigarety. Obsluha se zeptala, jaké chce, jeho odpověď zněla Marlboro. A když mu prodávala celý karton, řekl, že mu stačí jedna krabička. Chtěl bych vidět takovou skromnost u narkomana, kdyby si obstarával peníze na dávku. S pozdravem Jiří Oborný, Třebíč. Děkuju, je to opravdu úsměvné. Já jsem třeba zažil, ještě když jsem byl v těch tištěných novinách, když se ještě prodávali, tak jsem tenkrát dostal echo, že vykradli trafiku, tak abych tam o tom šel udělat článek a dokumentální fotky. A oni tam, ty lupiči, byli to dva kluci 17-letý, jeden 16, jeden 17 let, tak tam šli pro peníze. Ale právě si taky vzali po kartonu cigaret. Ale nešli tam vykrádat cigarety, šli tam pro peníze. Takže tady to je opravdu úsměvné, že si řekl o jednu krabičku Marlboro. Ale na druhou stranu, a to také vím z osobní zkušenosti, mám jednu známou, jejíž syn se nepovedl. On totiž nějakým to neklapalo a odešel od nich otec a dokud byl ten otec té rodiny doma, tak ty kluci byli celkem slušní, byli stejně staří jako moje děti, spíš ta mladší dcera a matka na ně nestačila. Ona byla taková malá, hodná paní a nestačila na ty kluky, ty byly po tátovi velký a oba dva propadli drogám. Začalo to marihuanou, potom přišli na pervitin a
jeden z ten starší z těch dvou kluků nakonec kvůli penězům přepadl jednoho důchodce, o kterém se tvrdilo, že má doma dost peněz, a zmlátil ho tak, že ten pán asi za 2 měsíce na to, na následky toho umřel, a ten kluk dostal tehdy za vraždu 15 let. Těch 15 let od toho ještě neuběhlo, takže pravděpodobně ještě sedí. A to je přesně ten co píšete, že kvůli těm drogám umírali nevinní lidé, protože si tam ty narkomani, ty feťáci šli pro prachy, ale kuřák pro cigarety nevraždí. Nicméně já souhlasím s tím, že kouření je neřest. Žena přestala kouřit před lety a takže má na mě hroznou zlost, že já nekouřím, teda nepřestávám kouřit, jenomže ono mě to chutná. Proč bych to teda nekouřil? Dobrý večer. Pane kapele, stačí porovnat jednu věc. Když někdo kouří od rána do večera nikotin, nijak se to na člověku nepozná. Kdyby někdo stejně tak kouřil marihuanu, do 3 let je bez mozku, do 5 let jde pod drn. Já už jsem přes 40 let nekuřák a nechybí mi ani vikariáty, ani drogy. Stejně jako vy jsem to nikdy neskusil. Viděl jsem, jak marihuana udělala z kamarádu pitomce. Čokoládu mám taky rád, někdy až moc. Pepa z Ostravy. Ano, já jsem četl, pane Pepo z Ostravy, že návyk na čokoládu je podobný jako návyk na nikotin, že to je v podstatě jakoby návyková droga, která ovšem, když se toho nejí tuny, tak taky nevadí. Ale co si budem povídat? Podívejte se na ty známé tváře, které používají nikotin, pardon, marihuanu, tak jak je to na nich vidět? Vím o tom, že velice holduje marihuaně pirát Bartoš, a podívejte se na něj. Jestli jste ho znali před takovými 10 lety, když založil Piráty, tak to byl úplně jiný člověk, než vypadá teď. A oni jsou další takový, podívejte se na toho novináře Doležala. Na tom to je ta marihuana, to je on taky propagátor marihuany, hulí to hrozně moc. A na tom je to taky vidět a mohl bych pokračovat. Takže ano, srovnávat nikotin a marihuanu lze poměrně těžko, protože, co si budeme povídat, zatímco nikotin není zařazen mezi nebezpečné drogy, marihuana ano. A teď si představte, to jsem nedořekl první hodinu. Ten šéf protidrogové centrály dokonce prohlásil, že uvažuje se o tom, je to vládní organizace, že by se legalizovala marihuana a kokain. Ale to jsem také říkal vlastně už. A to mě teda totálně překvapilo. Za chvilku se můžeme dočkat toho, že řeknou oni ti chudáci, narkomani, to schánějí za veliký peníze, pojďme to legalizovat, ono to bude lacinější, oni na to vydělají si a nebudou muset přepadávat. Když se podíváte na YouTube, tak tam je hodně videí z toho, jak to vypadá v Kanadě a především ve Filadelfii v tom Kensington Street, což je ulice plná těch feťáků, který používají nějaký ten kratom, nebo jak se to jmenuje, já nevím. A oni tomu říkají, že to je droga zombie. Oni ty lidi na těch videích chodí úplně vohnutý, nebo jsou zkroucený. No je to něco příšerného. Něco příšerného, takže legalizace drog by vedla opravdu jenom k nárůstu takovýchto zombí. Dobrý večer, pane kapele. To není pravda, že má Pavel 107. Těch 107 má dohromady s Evičkou. Paní Zapletalová. Tak to nevím, paní Zapletalová. Ale slyšel jsem to od doktora Davida, který dělal měření IQ pana generála, a ten prohlásil, že má 107. No, ale ta první dáma
Víte, takhle to řeknu. My starší, kteří jsme zažili minulý režim a vojnu, tak víme, co to bylo zač politruci. A já jsem si vždycky říkal, co to je za lidi, kteří se dali na to, že by dělali politruky. No a manželka Petra Pavla byla politručka. Já si myslím, že to vypovídá o všem. A největší směšnost je, a to nejsem příznivec Andreje Babiše, ale největší opravdu směšnost je, že ti liberálové, ti liberální dezoláti, sluníčkáři a kavární povaleči pražské kavárny a jiných kaváren z velkých měst jsou nadšení, jak to tomu komunistickému Babišovi nandali v prezidentských volbách, ale že tam dali kovaného komunistu, předsedu závodní organizace KSČ a vystudovaného rozvědčíka, který dokonce prej studoval v Moskvě, to jim nevadí. Zkrátka, svět je plný paradoxů a tohle to je jedním z nich. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, vážený pane Kapale, prosím vás o názor. Vláda a státní moci dělá, co chce, viz Vít Rakušan. Nehrají podle pravidel Ústavy České republiky. Tak v tom případě je třeba se už konečně ozvat a ne čekat. To, co se děje, nedochází jen těm slabším. Děkuji za pochopení, s pozdravem Martin Československý. Pane Martine, já to tady říkám 10 let, protože 10 let se tady všechny vlády, které byly za tou dobu u moci, počínaje Sobotkovou vládou, tak, ale oni všechny vlády od 90. roku, tak se podílejí na zničení Československa, později na zničení České republiky a Slovenské republiky. A já proti tomu strašně moc bojuju. Já nejsem příznivec minulého režimu. Já jsem byl vyhozený z práce kvůli svým politickým názorům tehdy. Samozřejmě. A musel jsem jezdit poměrně dlouhou dobu nákladňákem a jsem tomu rád, že jsem tam těch 13 let strávil za tím volantem, protože jsem se naučil dívat se na svět i z té druhé strany, který jsem dřív jakoby neviděl, neznal, protože se přece jenom stýkáte s úplně jinými lidmi. Takže jsem byl, a jsem do dneška za to rád, ale vemte si jenom, a teďka znova říkám z pozice člověka, který proti komunistům bojoval. Za 40 let, od roku 48 do roku 89, tak se podívejte, co se tady vybudovalo. Podívejte se na to, jakou úroveň mělo školství, zemědělství, průmysl, jak jsme byli rozvinutá zemědělsko-průmyslová země. A podívejte se, kde jsme teď. To jsou holá, tvrdá fakta. Já si pamatuju, že jsem to hledal. My jsme v roce 90 měli kladné státní saldo. My jsme měli víc pohledávek nežli dluhů. A dneska máme pomalu 3 biliony dluhů. My jsme byli z 95% soběstační v potravinách. Podívejte se těch fabrik, co se tady zničilo. Podívejte se na zemědělství, dítě to hrůza. To jsou přece fakta, každý jsme my starší to vidíme. A znova říkám, nebyl jsem příznivec minulého režimu. Je nejvíc směšné, když mě někdo nazývá, že jsem byl komunista a já nevím, co ještě v životě jsem tam nebyl. Kdybych se i chtěl někdy dát ke komunistům, tak zaprvé by mě tam nevzali, za druhý jsem to nikdy nechtěl, protože jsem je nenáviděl a za třetí by mi to táta nedovolil, protože to byl politický vězeň, tak ten by mě zastřelil radši nebo zardousil, než kdybych šel do strany. Ale nejsem zavilej, vidím, jak jsme tady měli to rozvinutý a co tady máme teď. Dneska jsem si, ne dneska, teďka posledním, jak jsem si dokonce přečetl,
že když tady nebudou léky, tak hod lidé budou muset si pro ně jezdit do zahraničí a nebo si hledat lékařskou péči v zahraničí. No kde to jsme, prosím vás? Kde to jsme? My tady nemáme na penicilín, ale máme na křápy americké, které nejvíc padají. F-35 jsou letadlo, které nejvíc padá. A to, že tady čekáme, až přijde, víte, mně to připadá, že se vždycky objeví někdo nový a lidi si řeknou, a to je mesiáš, čekáme na mesiáše. A ten mesiáš se neobjeví. Mně to připadá, že to je čekání na Godota. Pro ty, kteří nejsou literárně vzdělaní nebo až tak moc, tak Godot je člověk, na kterého se čeká, který nikdy nepřijde, protože není. Jo, takže se čeká na něco, co není. Nepřijde nikdy. Protože kdyby jsme takoví nebyli, tak bychom nemohli dopustit, aby nám vládlo to, co nám teďka vládne. A teď, jestli se chtějí spojovat tyhle ty pidi strany, když jsem to říkal, dohromady nedají ani 2%. Měli bychom jít německou cestou. Já nemůžu Němcům zapomenout druhou světovou válku. Nicméně vyznávám to, že neexistuje kolektivní vina a hlavně neexistuje historická národní vina. Jo, tyhle ti Němci, co tady jsou teďka, tak ty s tím nemají co společného. Nicméně oni jsou mnohem disciplinovanější a politicky vzdělanější než my, protože si uvědomili, že když budou tříštit hlasy, takže to je jenom voda na mlejn těm, kteří chtějí Německo zničit stejně jako celou Evropu. Ale tady u nás se bude donekonečna vyhledávat nová strana, nové hnutí, nové koalice a ono se nic nezmění. Protože nic nového už na politické scéně nemá místo. Nejsou prostě voliči. Protože voliči pětikolky, ODSky, ti jsou zaťatí. Voliči, ano, totéž. A je tady úzká skupina těch voličů těch ostatních stran a z toho se prezentuje největším počtem SPD. A všechny ty politické strany a hnutí a já nevím ty, co se teďka združujou, tak ty cílí jenom na tu skupinu těch voličů, kteří nevolí ani pětikolku, ani ano, ale chtějí volit někoho jiného. A zase se ty hlasy roztříští, protože znova opakuju, voliče pětikolky nepřesvědčíte. Nepřesvědčí je nikdo, ty jsou zaťatí. Voliče ano, jak by smet. Ti zkrátka mají tady svého Andreje, nebo jak mu říkají Andy, a ty nepřesvědčí nikdo. A čím víc stran bude na ten zbytek, ať už ze strany sociální demokracie, která podle mýho názoru je už na hřbitově z dějin, KSČN taktéž a dalších těchto menších stran, tak je to jenom a jenom tříštění sil. A jestliže, pane Martine Československý, píšete o tom, na co čekáme, já se na to ptám 10 let. Na co český národ čeká? Bylo mi řečeno s nadsázkou jednou naší posluchačkou, už aby vylezli ty braničtí rytíři. Já jsem jim odpověděl, braničtí rytíři už jsou venku. To jsme my všichni tady Češi, my jsme ti braničtí rytíři. Jenomže my jsme rozhádaní jak báby na trhu. A nedokážeme si to rozumně vysvětlit a rozumně volit tak, abychom vypráskali ty, kteří nás chtějí zničit. Dobrý večer, pane Kapele, další SMS-ka. Proč tedy SPD nenapídne všem předsedům malých vlasteneckých stran místo na kandidátce SPD třeba na posledních místech a bude se kroužkovat, tak budou příznivci malých stran volit kandidátku SPD. Zdraví Michal 62. Pane Michale, a co myslíte, že SPD dělá? Přesně tohle to dělá. Přesně tohle to dělá. Před volbami v roce 21 oslovila všechny potenciální partaje hnutí, které měly i malou šanci proniknout do sněmovny. A nabízela jim to, jenomže víte, na čem to ztroskotalo? Za prvé třeba například takový chcípl pes 3x
Tomio Okamura žádal toho šéfa Chcípl Pes o schůzku, kde jim chtěl nabídnout místo na kandidáce. Ani na jednu schůzku nepřišli. Dvakrát se vymluvili, po třetí vůbec nezareagovali. Ptali se dalších těch větších takových hnutí a stran. Tehdy oslovovali Trikolóru. A jak by reagoval Václav Klaus mladší, že se nebude spojovat s nějakým japonským obchodníčkem? To řekl Václav Klaus, který se do politiky dostal díky jménu a jim hodci. Podívejte se, odešel, ani pes po něm neštěkne. Ještě, že paní současná předsedkyně Majerová, že je to rozumná ženská, že ví, že jedině, jak se můžou zástupci Trikolory dostat do sněmovny, je ve spolupráci s tím, se SPD. Přesně tohle to dělal. Jenomže, pane Michale, oni nechtěli být na posledních místech kandidátky. Oni chtěli být na volitelných místech. Ono to není tak jednoduché s tím kroužkováním. A oni chtěli být na volitelných místech. A jak by k tomu přišli ti lidé z SPD, kteří 4 roky poctivě pracovali někde na kraji, v zastupitelstvech různých, aby potom tam dali někoho úplně cizího mimo stranu? Toto přesně dělali. Nabízeli jim místa na kandidátce, ale na nižších pozicích. Na tom to všechno ztroskotalo. Teď to dělá totéž. Totéž se snaží SPD. Dokonce, a musím to říct, na mě udělal velký dojem projev Tomia Okamury, budu se o tom hovořit, až tady ve středu bude, ve sněmovně, když se vodovala, nebo když se pokusili vyslovit vládě nedůvěru, že veřejně z pultíku řečnického ve sněmovně požádal Andreje Babiše, ať zapomenou na všechna příkoří, co si kdy udělali, ať zapomenou na osobní ega, ať zapomenou na všechno, co je rozděluje, a ať se pro Boha spojí a domluví na tom, na čem mají obě dvě ty strany zájem a co chtějí prosadit, a ať se konečně spojí. To byla opravdu řeč státníka, mně se to moc líbilo. A co na to řekla hned v zápětí paní Schillerová, z SPD do koalice nepůjdeme. Tak co si o to myslet? Zdravím pana Kapala do skvělého svobodného rádia. Co se týče Spojených států, přijde mi, že se chovají jako chcípající kobyla, která kope kolem sebe v poslední křeči. Myslím si, že to nebude trvat dlouho a Spojené státy se zcela zhroutí. Jediný, kdo tomu bude schopný aspoň částečně zabránit, je bývalý prezident Trump, ale pouze v případě, že bude zvolen. Ale i tak dost poklesne význam USA ve světě a bez jejich podpory padne nakonec i Evropská unie. Z Moravy zdraví Stanislav. Pane Stanislave, přesně totéž, máte pravdu, přesně totéž jsme tady mluvili minulý týden s profesorem Oskarem Krejčím v rámci BRICS, jak se teďka tam hlásí vehementně všechny státy, protože jakmile Spojené státy ztratí dolarizaci země, jako světa, protože se nesmí ropou obchodovat, to si nařídili sami, aby vydělávali jinak než s těmi jejich petrodolary, tak jakmile toto padne díky BRICSu a hlásí se tam už teď, jak jsem se dozvěděl, 50 států dalších, tedy většina světa, tak tam se bude obchodovat zpočátku s národními měnami. Žádným dolarem, ale národními měnami. A později se vytvoří pravděpodobně zlatý juan. Říkám zlatý, protože bude krytý zlatem. Dolar není krytý ničím. Dolar nemá cenu ani toho papíru, na kterým je vytištěn. Dolar má cenu podpořenou jenom hlavněmi kanónů, raketami a armádou. To je síla dolaru Spojených států. Jinak není krytý ničím. A to je přesně důvod ten, proč ty Spojené státy se snaží rozmíchávat ty konflikty a nejradši by byly, kdyby ten konflikt byl celosvětový, ale kdyby ty státy se nechaly porazit Spojenými státy konvenčními zbraněmi,
Nechali se zotročit, vykrást, tak jako se vykradla Evropa, aniž by sáhli k tomu, co mají, a to jsou jaderné zbraně. Takhle si to představujou ve Spojených státech. A máte naprostou pravdu, že pokud by padly Spojené státy, padne i Evropská unie a celý slavný euro. Protože lidi, kteří si myslí, že Evropská unie je protiváha, ekonomická protiváha Spojených států, tak se hrubě mýlí. Evropská unie v takové podobě, jaký je, tak jaká vznikla, tak je produkt Spojených států. Bez souhlasu Spojených států by Německo nemohlo založit ani Evropské hospodářské společenství. Uvědomte si, že doteď každý nový zvolený kancléř německý, ať bylo to západním Německu a teď je to ve Spojeném Německu, tedy v Německu jako celku, tak nejdřív ty kandidáti se musí představit ve Spojených státech. Oni vytipují, kdo může a kdo nemůže být zvolen za kancléře. A pokud ten jejich schválený kandidát skutečně vyhraje a oni to umějí, ty spin doktoři, tak musí si jet okamžitě do Spojených států, do Washingtonu, si musí jet pro notičky, podle kterých musí postupovat. Umíte si představit, že hlavní vůdčí síla Evropské unie, což je Německo, stále ještě, i když jim jde ekonomika dolů díky nesmyslnému Green Dealu, covidu a sankcím, tak přesto je největším ekonomickým tahounem, tak že by tento stát se postavil proti Německu, vždyť jsou dodnes okupovaným státem. Na rozdíl od ostatních vítězných spojenců, tedy Francie, Anglie a Ruské federace, tak Spojené státy nikdy nepodepsali mírovou smlouvu. Německo je stále okupované. A jako vůdčí síla Evropské unie, kdyby nechtěli Spojené státy, no tak žádný Evropská unie nevznikne. A právě proto, že to je pod diktátem Spojených států, tak se musí zničit Evropa, což teďka Evropská unie dělá. Vymýšlí si na to nesmyslné globální oteplování, na které celý svět kašle, jenom Evropská unie tady s tím řve, jak protažená. Vymýšlí si tady covidy, vymýšlí si tady green dealy, zákazy spalovacích motorů a já nevím, co ještě. Přitom jsem nikde neslyšel, že by jednou jedinkrát se Evropská unie, Evropská komise, ozvala proti stavbě ohromných zaoceánských lodí, které znečišťují ovzduší mnohem víc než všechny auta Evropy. A další, podívejte se na tom, existuje na YouTube, myslím, že to je, nebo je jinde na internetu, je letecký radar nad Evropou a nad světem. Je to velmi zajímavé si na ten radar skočit, ono to je online. Zatímco na světě lítá těch letadel hodně, tak nad Evropou, tam je to téměř plná čára vedle čáry, kde jsou ty letové dráhy. A že tryskáč jenom při startu za hodinu vypustí tolik jako 1000 aut za celý týden nebo za jakou dobu, to nikdo neřeší. To nikdo neřeší. A proč se obracejí na ty auta? Proč to Spojené státy takhle ty sankcema a tohle to jim nutějí? Protože automobilový průmysl je dneska už byl před tím šílenstvím, byl výkonnější, úspornější, bezpečnější a lepší než automobilový průmysl Spojených států. To je jeden důvod. A druhý důvod. Zotročíte obyvatelstvo nejvíc tím, že mu seberete potraviny, že mu seberete možnost obrany a že mu zamezíte možnost cestování. Přinutíte ty lidi sedět doma na zadku. Proto se to tady všechno děje s těma elektroautama a nesmyslnýma tím. Tak to je. A Trump, já bych si přál, aby Trump byl zvolen, ale nevěřím tomu. Já jsem totiž přesvědčen 100% podle těch informací z těch posledních voleb, že Trump vyhrál u lidí i v těch posledních volbách. Jak to ale ve Spojených státech je,
Tam je, já nevím, asi 360 takzvaných volitelů. Tam se nespočítají hlasy jako tady u nás a ten, kdo má nejvíc, vyhrál volby. Ne. Tam se počítají ty hlasy podle těch jednotlivých okrsků těch volitelů a ten volitel potom teprve volí toho prezidenta. A měl by volit podle toho, jak dopadly výsledky v jeho kraji. Ale když jsem se Oskara Krejčího, který tomu rozumí, je to politolog, vyučuje politologii řadu let na vysoké škole, tak oni tam nemají jaký jednoznačný zákon o tom, že ten volitel musí volit tak, jak rozhodli voliči. A dokonce se už stalo, že voliči v tom volebním okrsku toho, kterého volitele, rozhodli pro jednoho kandidáta, ale ten volitel řekl, ne, to je špatný rozhodnutí, já budu volit toho druhého. Z toho důvodu já jsem přesvědčen, že ten Trump u lidí vyhrál už minulé volby. Jenomže, jestli si pamatujete, tak jsem asi 14 dní, 3 neděle před volbami ve Spojených státech, tady měl Oskara Krejčího a on to studuje v originále velice pečlivě, je to politolog, a on mi řekl, Trump to nevyhraje, protože 14 dní nebo 3 neděle před volbami už prohlásilo 380 volitelů, asi ze 600 nebo kolik jich je, že budou volit Bidena. A ti volitelé to slovo dodrželi. Bez ohledu na to, jak volili lidi. Takže z toho důvodu já se obávám, že Trump zvolen nebude. A je mi to líto. Protože Trump při kampani do minulých voleb slíbil, že pokud bude zvolený prezidentem Spojených států, že nikdy za svůj volební mandát nerozvíří další válku ve světě. A taky to splnil. Za Trumpa se nezačala žádná další válka. Zatímco před ním, za Obamy, 7. A dostal Nobelovu cenu míru. Paradox. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Prosím vás, nevíte, co se děje přes Vysočinu směrem západ-východ? Letěly 4 vojenské helikoptéry a po 8. letají těžké dopravní letadla. Soudím podle charakteru a délce zvuku. Podle zvuku letadla. Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Pane Tomáši, nevím, co se to děje. Já informace z vojenství zaprvé nedostávám, ale zeptám se pana Števce a příští týden se na to zeptejte znova. Já se ho zeptám, jestli o tom něco neví, protože on to velmi dobře sleduje. Nehledě na to, že já na příští týden hodlám pana Števce pozvat, protože od doby, kdy tady byl naposledy, vzniknul ten konflikt v Izraeli a Palestíně, takže o tom bych si chtěl povídat s odborníkem, protože já to nevím. Tak tady mi někdo se snaží dovolat, já říkám opakovaně už týden, že mi nejdou telefony. Takže přáte SMSku, prosím vás. Tak další dobrý večer. Pro všeobecnou informovanost dávám hádanku podle Wikipedie. Jakou vlajku mají následující územní celky? Dolní Rakousko, Dalmatské království a město Chemnitz. Nápověda vlajky jsou stejné, píše Karel. Pane Karle, já nevím. Abych se vám přiznal, znám lidi, kteří se zabývají vlajkami světa a znají opravdu podrobně i takovýhle územní celky. Ale jaký má Dolní Rakousko a Dalmatské království a město Chemnitz vlajku, to teda nevím. Prozraďte mi to. Já to nevím. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer. Pokud se opozice nespojí do jednoho celku, tak si s náma bude pětikolka vytírat zadek, píše posluchač Milan. Pane Milane, tato slova bych tesal do mramoru. Je to pravda. Znova tady volá někdo, opakují, telefony nejdou. Respektive já je slyším, vy mě neslyšíte. Ale abychom měli čistý svědomí, tak já to zkusím, ale je to marné. Haló. Haló, dobrý večer, tady je Bohdan ze Zeska, zdravím, pane Kapale. A vy mě slyšíte? Já vás slyším. Ty brďo, mně se to podařilo dát dohromady. Já jsem si s tím dneska ještě hrál. Vy mě normálně slyšíte? Jo, slyším vás teďka normálně. Pane Bohdane,
To je paráda. Já jsem to vzal jenom, protože se snažíte volat a já si říkám, že mi to nešlo. Já jsem dneska odpoledne tady s tím dělal psí kusy, jako když nejsem technik, protože technik má přijít až po 25. A teď říkám, no tak to zkusím. Takže vážení přátelé, stal se zázrak, je se to podařilo rozchodit. Tak to je dobrá energie asi mezi náma, ale já jsem chtěl zeptat, je perfektní jako pořad, jako vždycky, ale chtěl jsem pochválit za toho pana Skalu, že se zase ukázal na Sport Radio a chtěl jsem zeptat, jestli nemáte v plánu po dlouhé době tež pana Novotného Stanislava. Pan Novotný ke mně nechce chyt. Aha, nechce chodit, aha, tak proto. Ne. Já jsem ho už třikrát žádal. Aha. On ani nebyl schopen mi říct, k tobě nebo k vám už nechci jít, aha, ale vždycky mi řekl, že nemá čas. Aha. A když to udělá po třetí, no tak... Jasně, třikrát dost, jak se říká. Ano. A ještě se zeptal teďka, už tam když jsi, tož byl pan Pecina, teďka je v tom týmu. Ano, budu o tom zítra hovořit, právě zítra, a tady bude přímo ve studiu, tady bude pan Pecina, jo, tak to takže si budeme povídat nejenom o tom, ale především o ministerstvu vnitra, že jo? Protože on byl ministr vnitra. Jo, takže on je teďka v tom poradní týmu, ho představili jako ano. Tak jsem spokojený. A on taky jako ví, jak tomu něco rozumí, takže... A navíc ještě skvělá zpráva. Ano. Souhlasil Miroslav Ševčík, že bude v tom poradním týmu SPD přes ekonomii. Jo, super, to se už tak dalo na tom čekat, že? Vlastně to se dalo čekat, takže... Takže skvělé zprávy, ano. Jo, dobré zprávy, takže jsem tak spokojený, zdravím všechny posluchače a těším se na naše vysílání. Díky moc, naschledanou. Tak vážení přátelé, to je opravdu zázrak, protože já jsem si tady sice opravoval, všechno možný jsem dělal, ale byl jsem přesvědčený o tom, že tam je taková závada, že to nebude slyšet, a vytrvalost pana Bohdana ze Slezska mě přiměla k tomu, abych ten telefon přece jenom vzal, a ono to fungovalo. Takže, jak je vidět, já jsem kdysi viděl film Zázraky se dějí. Bylo to o tom, jak spadnulo to letadlo a přežila to ta 14-letá holka v té džungli, určitě si na to pamatujete. A ten film se právě takhle jmenoval. A přesně takovýhle zázrak se stal dneska, když jsem úplně náhodou vzal ten telefon Bohdanovi ze Slezska, a ono to funguje. Takže jsem hrozně rád, že to... Já jsem si s tím dneska odpoledne tady hrál, zkoušel jsem to ze dvou telefonů, ono mi to nefungovalo a ono to funguje. Takže jdeme dál na další dotazy a já se omlouvám za to, že jsem tady tvrdil, že nefungují telefony. Fungují, zaplať pánbu. Tak poslední asi dotaz. Dobrý večer. Pane kapele, budete se zúčastňovat nějakých demonstrací, protože čekám 28. října, že budou demonstrace v Praze, ptá se posluchačka Zuzana. Paní Zuzano, nebudu. Nebudu a řeknu vám velice jasně proč. Za prvé mě bolí záda při dlouhém stání. Sonja to řešila tím, že koupila takový přenosný stoličku, ale stala se mi taková další nemilá věc. Meniskus. A takže velice špatně chodím a bojím se té operace, to znamená, že ta bolest se už nebude zlepšovat, takže na takové akce už chodit nebudu. A domnívám se, že mnohem víc pro tu vlasteneckou scénu udělám tady v klidu studia, než když bych chodil někam jako jeden z tisíců na demonstrace, protože tam se prezentovat nejde, tak jako tady v rádiu. Takže nebudu. Tak to byl poslední dotaz, který jsem tady měl a právě jenom připomínám, že zítra od 19 hodin tady bude Martin Pecina, někdejší ministr vnitra, to bylo za Zemanovy vlády a současný tedy člen týmu poradců SPD a on bude dělat právě poradce přes to vnitro. Myslím si, že to bude docela zajímavé povídání, protože se budu ptát na práci současného ministra vnitra Rakušana. A mimo jiné, dostal jsem tady jednou mail,
kde se uvádějí fakta, a já nevím, kdo to uváděl, že Rakušan lže, jak když Rudý Právo tiskne, že ten šifrovaný telefon dal dětem na hraní, že byl používaný, ví to ten operátor byl používaný a byl přímo ve styku s těma mafiánama. Takže já bych vám to přečetl, kdybych to tady našel, ale ne to. A jo, poslední věc před koncem. Vážení přátelé, pamatujete si, když byl prezidentem Miloš Zeman a nechtěl jmenovat ministrem toho Šaška Lipavského, o kterém tvrdí Bartoš, že to je výborný ministr zahraničí, a když si přečtete hodnocení zahraničních novinářů, tak ho považují za naprosto nekompetentního člověka, který tam nemá co dělat, tak se mohli tyhle ty fialovci a liberálové, ty se mohli zbláznit, co si to ten prezident dovoluje. A teďka Čaputová na Slovensku, když nechce jmenovat ministra životního prostředí Huliaka, je to inženýr, který se tím zabývá, já jsem viděl několik jeho tiskových konferencí a debat, je to opravdu člověk, mimo jiné předseda mysliveckého sdružení Slovenska, je to člověk, který o tom ví, má hluboké znalosti o té přírodě, všechno, jenom proto, že není liberál, že tam u něj není nenávist vůči Rusku a že nesouhlasí s válkou na Ukrajině, tak paní Čaputová řekla, že ho jmenovat nebude. A stejní liberálové, dezoláti liberální, kteří se mohli nejradši upálit prezidenta Miloše Zemana, když nechtěl jmenovat Lipavského, tak Čaputovi za to též tleskají. Z toho vidíme jednu věc. Dneska se politika dělá tak, aby vyhovovala pouze jedné straně. Názor lidí, který se projevil ve volbách, pro paní Čaputovou nemá žádnou hodnotu. A pro ty liberální dezoláty už vůbec ne. Tak, a protože mi přišla ještě jedna SMS-ka, tak se na ní podívám. Dobrý večer. Odpověď je, ukrajinská vlajka je stejná jako u zmíněných tří územních celků. Píše Karel. Pane Karle, děkuju. Aha, takže tam to nebylo. Ta ukrajinská vlajka tam původně nebyla. Takže ty, jakmile tedy, jak Dolní Rakousko, Dalmatské království a město Chemnitz má žlutomodrou vlajku. Takže, Karle, děkuju, ale nevěřil bych tomu, že zrovna Chemnitz, bývalý Karl Marxstadt, by moc byl příznivcem Ukrajiny. Hlavně Ukrajinců, protože tam nemají Ukrajince moc rádi za to, co dělají. Takže, vážení přátelé, to bylo z dnešního pořadu všechno. Já se s vámi loučím. Přeji vám příjemný poslech dalších pořadů a zítra od 19 hodin Martin Pecina a už můžete i telefonovat, protože se stal zázrak. Dobrou noc.